Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 27.7.2021 a jak budou zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník, potom se budeme věnovat soudu, který zrušil nošení roušek a respirátorů v obchodech a MHD. Poté přejdeme na komentář a následně si dáme článek z protiproudu. Takže asi takto. Máme tady úvodník, co je nového v Kocourkově. Tak se nám zase blíží Prague Pride, pochod hrdosti a zvrácenosti ve dnech od 2. do 8. 8.2021. Přehlídka obscénosti a hnusu. Česká pošta spadající do rezortu ministerstva vnitra pod vedením Aspeňáka Hamáčka je sice v mínusu, ale to jí nebrání, aby se stala hrdým strategickým partnerem jako státní podnik. Bude tuto akci financovat se státních zdrojů. Zaplatíme to ty i já. Pokud budete chtít poslat balík z některé v uvozovkách z největších pošt v době před Prague Prideové, mohou vám její zaměstnanci zabalit zásilku do duhových barev. Bez duhy na poště prostě ani ránu. Brzy ale v této instituci zůstanou jenom manažeři a ředitelé, protože pošta šetří, tedy šetří na lidech, kteří pracují tam dole a ty propouští. No a někteří si raději hledají místa jinde. Její služby jsou pod úrovní soukromých distributorů. Na přepážkách narazíte velmi často na odměřený a nepříjemný přístup poté, co si vystojíte frontu ve větru a dešti nebo úpalu, když počasí nepřeje. Zřejmě proto se agilní blbové snaží, aby právě oni přečkali nepřízeň škrtů vzhledem k výkonu této státní firmy a vymýšlejí větší a větší nesmysly. Teď tedy trefili do černého. Právě jsem uvalila sankce na Českou poštu. Tady jsem skončila. Ještě malé zamyšlení nad olympijskými hrami v Tokiu. Fakt se mi líbí, jak lidé prožívají olympijské hry v Tokiu. Je to taková hezká hra. Na to jako, že jsem to a to a že děláme tohle a ono. Vycházíme z dětských her, kdy si na něco hrajete, třeba že jste sportovec a konečně pojedete na olympijské hry 2020. Jupí, tak konečně jsme se jich dočkali, ještě že ten rok nemá jen 365 dní. Pak dáme covidové uvítání. Já ne, to ty, testuješ se do foroty a ten musí z kola ven. A možná ještě chodí pešek okolo. Nedívej se na něho, kdo se na něj koukne, toho pešek bouchne. Vážení, zvykejte si, lépe už bylo. Konečně globalistický olympijský projekt na vydělávání peněz mě nebere. Ještě, že máme na co vzpomínat a taky můžeme srovnávat. Zatímco další generace budou úpadek brát jako normu. A máme tady informaci o tom, jak soud zrušil respirátory v budovách i MHD. Ministerstvo vydá opatření znovu. Aktuální opatření o nošení respirátorů uvnitř není dost odůvodněné. Nejvyšší správní soud ho proto zrušil. Uvedl to v tiskové zprávě. Zásah ale vstoupí v platnost až za 3 dny. Ministerstvo tak má čas reagovat. Příště by tomu tak
být nemuselo, soud varoval, že příště už by mohl opatření zrušit bez odkladu. Rezort totiž podle něj v uvozovkách systematicky ignoruje jeho rozhodnutí. Ministerstvo v reakci uvedlo, že rozhodnutí respektuje a odůvodnění včas upraví. Opatření ministerstva zdravotnictví ostatně nejvyšší správní soud zrušil již několikrát. Šlo třeba o povinnost testování zaměstnanců ve firmách či uzavření středních škol nebo některých provozoven. V tomto případě podnět k soudu podala fyzická osoba trpící dlouhodobým onemocněním dýchací soustavy. Téma podle vyjádření soudu činit nošení respirátoru značné obtíže. Současně má vysokou hladinu protilátek po prodělaném onemocnění COVID-19. Podle jejich slov jí tak nošení respirátoru ohrožuje na zdraví více než jeho nenošení. Soud kritizuje, že ač ministerstvo nepopírá, že nošení respirátoru může být zejména pro některé nemocné osoby komplikované, opětovně se v odůvodnění opatření k této otázce nevyjádřilo. Soud totiž nedostatky v odůvodnění rezortu vytkl vícekrát. Rezort zdravotnictví ale odůvodnění patřičným způsobem neupravil. V právním státě není možné, aby moc výkonná nerespektovala jasně vyjádřený názor soudu a kladla překážky moci soudní při dbání na dodržování zásad demokratického právního státu, který je založen na úctě k právům a svobodám člověka a občana. Soud po ministerstvu pouze vyžaduje naplnění požadavků na odůvodnění, které jasně stanoví pandemický zákon. Přesto tomuto požadavku není ministerstvo schopno dostát, uvedl k rozhodnutí předseda 8. senátu Nejvyššího správního soudu Petr Mikeš. Ministerstvo pak podle něj nenapravilo ani další vytýkané nedostatky, jako je zajištění funkčních odkazů na odborné studie nebo stručné shrnutí závěrů cizojazyčných studií v českém jazyce. Příště může soud zrušit nařízení rovnou. Soud podle Mikeše zvažoval, zda nemá zrušit opatření s okamžitou účinností či dokonce zpětně. Neučinil tak, protože opatření se vztahuje i na návštěvy pacientů ve zdravotnických zařízeních nebo uživatelů sociálních služeb v zařízení sociálních služeb, které by mohlo okamžité zrušení ohrozit. Proto ministerstvu poskytl alespoň krátký čas na zjednání nápravy. Soud si uvědomuje, že je nežádoucí, aby daná povinnost nebyla stanovena ani pro velmi rizikové situace po určitou dobu vůbec. K tomuto řešení však bohužel ministerstvo zdravotnictví soud postupně tlačí. Jestliže přes opakované konkrétní výtky soudu není schopno napravit nedostatky. Takový postup proto nelze do budoucna vyloučit, neboť soud nebude mít jinou možnost, jak ministerstvo přimět k respektování jasně vyjádřeného právního názoru, dodal soudce Mikeš. Podle Nejvyššího správního soudu má opakované nerespektování závěrů soudu za následek nejistotu mezi lidmi i orgány, které mají dodržování nařízení kontrolovat, tedy policie či hygieny. Kromě toho podle něj takové chování ze strany ministerstva zahlcuje soudy, které musí o nařízeních opakovaně rozhodovat a vyplácet lidem náhrady. Ministerstvo zdravotnictví v reakci uvedlo, že respektuje rozhodnutí soudu a ve stanovené lhůtě doplní odůvodnění mimořádného opatření tak, aby vyhovělo jeho námitkám a opatření bylo nadále v platnosti. Ministerstvo považuje za zcela klíčové, aby za současné situace, kdy v ČR ještě není dostatečná úroveň pro očkovanosti a dochází k šíření nakažlivých mutací, byla povinnost ochrany úst a nosu ve vnitřních prostorách a prostředcích hromadné dopravy zachována, uvedla mluvčí rezortu Gabriela Stepaniová. Vyjádření Adama Vojtěcha. Respirátory jsou ve světě normou.
Ministr zdravotnictví Adam Vojtěch upozornil, že povinnost zakrývat dýchací cesty kvůli COVID-19 je ve světě normou. Požádal jsem kolegy, aby to zanalyzovali, aby to odůvodnění, které musíme doplnit do 3 dnů, skutečně odpovídalo těm předchozím rozsudkům, řekl Vojtěch. Nedokáže si představit, že by opatření o zakrývání dýchacích cest neplatilo. Soud také neřekl, že to opatření jako takové je špatně, že bychom ho neměli udělat. Řekl, že je problém v odůvodnění, což je, myslím, ta lepší varianta. Dal nám 3 dny, abychom to doplnili, a to musíme udělat, shrnul ministr. Je otázka, jaká je ta míra zdůvodnění, která bude už soudu stačit. Nevím, jestli se to dá exaktně nastavit, doplnil Vojtěch. Ochrana dýchacích cest je povinná prakticky po celém světě, doplnil ministr. Není to tak, že by byla Česká republika nějakou anomálií. Je to zásadní protiepidemické opatření, které doporučuje Světová zdravotnická organizace a další. Říkat, že je to extenzivní, myslím, neobstojí v mezinárodním srovnání, zdůraznil Vojtěch. Zatím neví, zda kvůli úpravě bude nutné svolat jednání vlády. Nebude se měnit ten normativní text, nebude to nové opatření, bude se měnit pouze odůvodnění. Musíme probrat s právníky, jestli je nutné, aby pouze odůvodnění probírala vláda, uvedl. Pokud to ministerstvo bude považovat za nutné, požádá Vojtěch premiéra Andreje Babiše o mimořádné jednání kabinetu. Podtitulek: pandemický zákon nestačí. Podle Lukáše Krause, právníka Frank Bold a Rekonstrukce státu, je problém v obecné formulaci pandemického zákona, podle kterého jsou nyní opatření vydávána. Cílem pandemického zákona bylo původně zajištění právního rámce šitého na míru zvládnutí pandemie covidu, aby nemusel být využívaný zbytečně restriktivní nouzový stav. Současná podoba pandemického zákona je ale nedostatečná. Nařizování určitých plošných opatření, typicky zákazů provozu, obchodů nebo restaurací. Proto také Nejvyšší správní soud postupně většinu opatření zrušil nebo zpětně označil za nezákonná, míní Kraus. Pokud podle něj vláda pandemický zákon nedopracuje, neupřesní a nová opatření nezačne důsledněji odůvodňovat, opět nebudou mít oporu v zákoně a soud je bude moci znovu začít obratem rušit. To kromě chaosu nepochybně vyvolá další pokles důvěry veřejnosti v promyšlenost vládní strategie boje s covidem. Pokud k legislativní úpravě nedojde a epidemiologická situace se zhorší natolik, že bude potřeba plošných zákazů, bude zřejmě nevyhnutelné vyhlásit nový nouzový stav, míní. Tolik celá zpráva, která je z portálu iDnes. Vážení, zachování právního státu je priorita. Každý, ať si v rámci pocitu své bezpečnosti nosí respirátory nebo třeba i roušky doma, dokonce i ve spánku, jak se chlubila jistá dívenka své spolužačce. A všem, kteří se tak strašně bojí, že umřou, vzkazuji, každého, kdo se narodil, čeká i soudný den. Raději dělejte něco pro své zdraví. Necpěte se a hýbejte se, zkuste fyzicky pracovat, udržujte si váhu, která vás neohrozí. Doplňujte stravu o vitamíny a hlavně mějte pozitivní myšlení a buďte prospěšní druhým. Pro svědky covidovi je rozsudek soudu neakceptovatelný a tyto soudy jsou odpůrci označeny dokonce jako módní soudy. Velmi nelibě nesou, co si soud dovoluje, když oni a ony mají svůj jasný názor, o kterém se nepochybuje.
Celá tato doba mi připomíná nadšený souhlas soudruhů v 50. letech. Jenom hesla se trochu pozměnila na s respirátory na věčné časy a nikdy jinak. Samostatnou kapitolou je diskriminace lidí, kteří mají ověřené protilátky proti covidu. Ty však nejsou pro ministerstvo zdravotnictví a hlavní hygieničku dostatečný argument pro prokázání imunity. Nikdo nestanovil, jaká má být výše protilátek, dokazující dostatečnou imunitu. Zajímalo by mě, co mají vytvořit vakcíny proti covidu v těle očkovaného. Nemají to být právě protilátky? Tohle slovíčkaření je tak jediné, co vypadne z úst v uvozovkách kompetentních lidí, zřejmě motivovaných dostatečnou finanční dávkou lojality. A zase jsme u peněz a prebend, zajišťujících pohodlný život a navíc očkovaní mají výhody. Cestování do zahraničí s covid pasem bez testování a karantény, přesto, že tito jedinci mohou být infekční. Není to spíš záměr, s kterým se počítá pro podzimní dny a prognózovanou další vlnu zmutovaného koronaviru, označeného následným písmenkem z řecké abecedy? Konec konců, vždyť jsme přeci v Kocourkově. A teď je na řadě příspěvek, který je z Facebooku Karla Zábrockého, který zveřejnil projev Vladimíra Putina. Nejkratší řeč, kterou kdy udělal. Putin jako ruský prezident promluvil k Dumě, tedy ruskému parlamentu, a přednesl projev o napětí v Rusku s menšinami. Tož poslouchejte. V Rusku žijte jako Rusové. Jakákoliv menšina, odkudkoliv, pokud chce v Rusku žít, pracovat a jíst, by měla mluvit rusky a měla by respektovat všechny ruské zákony. Pokud dávají přednost právu šária a chtějí žít život muslimů, pak jim jasně doporučujeme, aby šli žít na místech, kde je to státní zákon. Rusko nepotřebuje muslimské menšiny. Menšiny potřebují Rusko a my jim nebudeme udělovat zvláštní výsady ani se nebudeme snažit změnit naše zákony tak, aby vyhovovaly jejich přáním, bez ohledu na to, jak hlasitě křičí diskriminaci. Nebudeme tolerovat neúctu k naší ruské kultuře. Měli bychom se lépe poučit ze sebevražd takzvaných demokracií Ameriky, Anglie, Francie, Německa a Holandska. Pokud máme přežít jako národ, muslimové tyto země ovládají, ale nebudou ovládat Rusko. Naše ruské zvyky a tradice nejsou slučitelné s nedostatkem kultury nebo primitivními způsoby práva šaria a muslimů. Když tento čestný legislativní orgán uvažuje o vytvoření nových zákonů, měl by mít první na mysli ruský národní zájem s pozorováním, že muslimské menšiny nejsou ruské. Tolik celý projev, který jsem převzala. A velmi bych si přála, aby jednou po volbách něco podobného zaznělo tady u nás ve prospěch českého státu. V další části bleskových zpráv si půjdeme zaplavat do protiproudu, kde dne 26.7.2021 vyšel článek s názvem Oběti očkování proti COVID-19. Masově zamlčovány mRNA vakcíny jsou 500krát smrtelnější než dosud nejnebezpečnější vakcína proti chřipce. Chcete se soudit s farmagigantem bez nároku na odškodnění
a co u nás? Autor článku Valentin Katasonov přináší některá fakta, která svědčí o zatajování a ignorování smrtelných následků masové vakcinace obyvatel proti nemoci COVID-19. Dnes již není pochyb o tom, že COVID-19 je člověkem uměle vytvořený laboratorní produkt. Zároveň nelze pochybovat o tom, že cílem v uvozovkách pandemie, jak WHO loni v březnu kvalifikovala výskyt uvedeného koronaviru, je všeobecné očkování. Mezitím se na toto téma vyrojilo nespočet otázek. Masové očkování probíhá teprve 6 měsíců a počet závažných následků vakcinace roste. Některé země o těchto následcích vedou oficiální záznamy, včetně úmrtí. V jiných zemích oficiální statistiky chybí, například v České republice, kde SÚKL uvádí pouze nahlášená v úvozovkách podezření na následky očkování a příčinou souvislost mezi vakcinací a úmrtím popírá, toť poznámka proti proudu. Ale určitou evidenci se snaží vést nevládní organizace. Vládní úřady se v každém případě vyhýbají vysvětlením a odhadu lidských v úzovkách ztrát. Nikde se tyto lidské ztráty nestaly důvodem pro zrušení nebo alespoň pozastavení očkování. Chci upozornit na článek Josepha Mercolli, je to slavný americký zastánce alternativní medicíny, osteopatický léčitel a internetový podnikatel, který vyšel začátkem července a jmenuje se COVID, Vaccine Deaths and Injuries are Secretly Buried. Tedy smrtelné případy a následky COVID vakcinace se tajně pohřbívají. Podtitulek: Statisíce smrtelných obětí. Autor se odkazuje na údaje z amerického systému hlášení nežádoucích účinků vakcín s názvem VAERS. VAERS je součástí Centra pro kontrolu a prevenci nemocí a Úřadu pro kontrolu potravin a léčiv. K 11. červnu 2021 bylo do systému VAERS nahlášeno 358 379 nežádoucích účinků, z toho 5993 úmrtí a 29 871 závažných zdravotních poškození. The Wall Street Journal zveřejnil 22. června článek s názvem Jsou COVID vakcíny rizikovější, než se uvádí? A na tuto otázku odpovídá kladně. Ano, vakcíny jsou nebezpečnější, než anoncují společnosti Big Pharma. Mezi nejčastějšími závažnými následky očkování, kromě smrti, Wall Street Journal jmenuje za prvé trombocytopenie, to je nízký obsah krevních destiček, za druhé neinfekční myokarditida, zánět srdce, zejména u osob mladších 30 let, za třetí hluboká žilní trombóza. Josep Mercolla cituje informace VAERS o konkrétních skupinách obyvatel, například bylo hlášeno 2136 nežádoucích účinků u těhotných žen, včetně 707 potratů nebo předčasných porodů. Ve skutečnosti jsou lidské v uvozovkách ztráty vlivem očkování závažnější. Nedávno Mercolla vedl rozhovor s Vladimírem Zelenkem, známým americkým lékařem ruského původu. Ten přiznal, že osobně ví o 28 úmrtích na injekci proti COVID-19, které nebyly registrovány ve VAERS. Zelenko nevěří oficiálnímu číslu 6 000 úmrtí v důsledku očkování. Předpokládá, že počet obětí již přesáhl 100 000. Zelenko tvrdí, že je schopen dosáhnout 100% úspěšnosti při léčbě osob nakažených COVID-19, ale je téměř bezmocný při záchraně těch, kteří byli očkováni. Josep Mercolla na základě získaných informací dělá vlastní odhady. Úmrtnost na očkování vakcinou COVID-19, hlášená agenturou VAERS k
11. červnu byla vyšší než úmrtnost na více než 70 druhů vakcín za posledních 30 let dohromady. Je asi 500krát smrtelnější než vakcína proti sezónní chřipce, která byla donedávna považována za nejnebezpečnější. Podtitulek: Pouhá špička ledovce. Zajímavé jsou údaje, které Merkola shromáždil o Evropské unii. Zde existuje systém zaznamenávání nežádoucích účinků léku a vakcín podobný americkému systému VAERS. Nazývá se EUDRA Vigilance. K 19. červnu 2021 bylo v systému EV zaznamenáno více než 1 509 266 případů nežádoucích účinků vakcín COVID-19. Přibližně polovina všech hlášených nežádoucích účinků, to je 753 657, je uvedena jako závažné. Za těmito případy se může skrývat hospitalizace, dlouhodobá pracovní neschopnost a invalidita. A nejděsivější údaj, počet nahlášených úmrtí dosáhl čísla 15 472. Velká Británie, která již není součástí Evropské unie, si vede vlastní evidenci. K 9. červnu 2021 bylo na britských ostrovech zaznamenáno 276 867 případů nežádoucích účinků po očkování, z toho 1332 úmrtí. Tyto údaje jsou uvedeny na oficiálních internetových stránkách vlády. Pokud se máme řídit oficiálními údaji o úmrtnosti v důsledku očkování proti COVID-19, dosáhl v červnu souhrnný počet úmrtí v USA, Evropské unii a Velké Británii čísla 22 797. Je však zřejmé, že oficiálně uváděné údaje jsou pouze špičkou ledovce. Zdálo by se, že tyto údaje o počtu obětí vakcinace by měly být důvodem k zastavení výroby a používání dotyčných preparátů. Joseph Merkola připomíná, že v roce 2009 bylo v USA prováděno očkování proti prasečí chřipce. Tehdy se začaly objevovat negativní účinky vakcín v podobě Guillain-Barrého syndromu. Vakcíny byly nakonec zakázány, a to i přesto, že případy Guillain-Barrého syndromu se počítaly ve stovkách, nikoliv v desetitisících. Podtitulek: Cynická ignorance byrokracie. Merkola upozorňuje, že v Americe nemohou oběti vakcín COVID-19 očekávat odškodnění. V USA přitom existuje národní program odškodnění za újmu způsobenou očkováním. Program byl vytvořen s cílem poskytnout rychlé a spravedlivé odškodnění za újmu způsobenou očkováním a chránit tak výrobce před odpovědností, aby byli motivováni k dalšímu vývoji vakcín. V letech 2016 až 2020 přiznal program VICP každý rok v průměru 661 náhrad celkové výši 213 milionů amerických dolarů, což je přibližně 322 tisíc dolarů na osobu. Kompenzacím podléhají neuhrazené náklady na léčbu a rehabilitace, ztráta příjmu, bolest a utrpení, včetně předpokládaného utrpení. Ovšem vyhlášením nouzového stavu Ministerstvem zdravotnictví a sociálních služeb USA v březnu 2020 byla VICP vyloučena újma způsobená očkováním proti COVID-19. Podle zákona o veřejné pohotovosti a připravenosti na mimořádné události lze nyní nároky v důsledku následků očkování uplatňovat pouze v rámci jiného programu, který je mnohem méně štědrý a dostupný. Odškodnění v rámci CICP je velmi omezené a je obtížné ho získat. Za 15 let bylo prostřednictvím CICP uspokojeno pouze 29 žádostí, méně než 1 z 10. Joseph Merkola konstatuje, že dveře s nápisem VICP se před oběťmi očkování COVID-19 jednou provždy zabouchly a dveře označené CICP se zatím nikomu nepodařilo otevřít.
1. červnu 2021 požádalo přes CICP o odškodnění za závažné zdravotní následky a úmrtí v důsledku očkování 1360 Američanů. 491 žádostí bylo rovnou zamítnuto. Do začátku léta nebyla schválena ani jedna žádost. Americký profesor práva Peter Myers označuje CICP za černou díru. Je to tajný, netransparentní program, v němž budou rozhodovat neznámí úředníci Ministerstva zdravotnictví a sociálních služeb. Merkola uvádí, že i v nejzávažnějším případě smrtelný následek po očkování je maximální odškodnění stanoveno na $370,000. Mezitím se u mnoha obětí očkování objevují problémy, jako jsou krevní sraženiny v cévách. Léčba těchto trombóz může výjít na více než $1,000,000. Podtitulek: soudy nejsou řešení. Jedinou nadějí pro Američany, kteří byli oklamáni a vakcinací přišli o zdraví, jsou soudy. Tam však nelze očekávat rychlý výsledek. Některé žaloby se u soudů projednávají již několik let. Podle serveru Live Side News nařídili státní a federální soudy celkem třem velkým výrobcům vakcín společnostem Pfizer, Johnson & Johnson a AstraZeneca, aby zaplatili více než $8,6 miliardy na pokutách a vyrovnáních za smírné urovnání řady obvinění z trestných činů a občanskoprávních pochybení. Jedná se však o staré žaloby na Big Pharma, předpandemické případy. Dosud nebylo soudně rozhodnuto o žádné úhradě odškodnění za následky nynějšího očkování. Taková rozhodnutí samozřejmě přijdou, ale Big Pharma očekává, že než budou rozsudky vyneseny, podaří se výrobcům na vakcínách vydělat miliardy až desítky miliard dolarů. Jen společnost Pfizer má letos na svých vakcínách proti COVID-19 vydělat $620 miliard a vyjít z této riskantní smrtící hry s velkým ziskem. V České republice sice ministerstvo zdravotnictví tvrdí, že rozhodnutí o očkování je dobrovolné a závislé pouze na vůli očkovaného, nicméně poskytovatel vakcinace si může před očkováním vyžádat od klienta podepsat písemný informovaný souhlas, v němž ho zpravuje o možných vedlejších účincích, čímž veškeré riziko bere očkovaný sám na sebe. Klient sice může tento písemný souhlas odmítnout podepsat, tím však ztrácí nárok na zaslání elektronického certifikátu o absolvování aplikace očkovací látky a přichází tak o korupční výhody, které mu z očkování plynou. Je téměř jisté, že žádných náhrad se poškození očkováním v České republice nedovolají. Tolik celý článek z Protiproudu. Vážení a milí posluchači, zároveň je toto poslední informace z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.